jednou, prosím. Thank you.
Thank you so much. One of our friends from Denmark is going to lead us in this next beautiful song called Be Grateful. Judy. Další písnička se jmenuje Be Grateful a slovo zaspívá naše mladá kamarádka z Dánska, Julie. She's the daughter of Lisa. A je to vlastně Lisina dcera. And this song, it's a song that says, even though sometimes in life things don't go so well all the time. A ta písnička je o tom, že i když se v životě věci někdy nedaří úplně dobře, you know, sometimes we don't realize it, but there is someone else that's not doing as well as we would like, or they'd like to do. Někdy si to jako úplně neuvědomujeme, ale může se stát, že prostě se nám v životě nedaří úplně tak, jak bychom si představovali. We can complain about the simplest of things. A tak se stěžujeme i na úplně obyčejné věci. If there's no water, we write a letter to the water board. Když neteče voda, tak píšeme do vodárny. If there's no electricity, we write to the electricity board. Když není elektřina, píšeme do elektrárny. And there are some people in the world who haven't got water or electricity. Přitom jsou ve světě lidi, kteří vodu nebo elektřinu nemají vůbec. And this song says, be grateful because God will work things out all right. A ta písnička je o tom, že bychom měli být vděční, protože Pán Bůh ty věci všechny zpracuje tak, aby to fungovalo. But God will never abandon his children. Protože Bůh své děti nikdy neopustí. Only through all may through, then you
Someone else who would love to be in your shoes.